nazdar, tady Severočeský Šatouš po dlouhé době vás vítám u nějakého dalšího videa. Dneska to bude výjimečný, nebo začínám novou sérii dneska, kdy nebudeme jezdit Trayworth, ale budeme hrát Roblox a budeme hrát Stafford County Railway. Máme tady Airlink Class 360, čtyřvozovej a pojedeme ze Stafford Central na Airport Terminal 2, takže na Airport nebo na letiště Terminal 2. Tak já si tady dělám fotečku, abych měl na náhledovku. Tak, dobrý. A za chvíli vyjedeme ze stanice Stafford Central. Tohle je zajímavý, že tohle je největší stanice na hře, co se týká počtu nástupišť. Má to 20, nebo ne 20 nástupišť, no to má asi 10, já nevím, ale a to není značený jako jeden tady ten celek, třeba nástupiště 1, ale tady to je ta jedna hra na nástupiště 1 a tady ta druhá je nástupiště 2. No nic, tak zavíráme dveře. Když tak se omlouvám, že budu houkat těsně před zavírání dveří, to je jako výzva třeba k odjezdu. Já nevím, já to rád prostě dělám, já vždycky rád houkám. S vákem vím, že se toho nemá, ale nebo jako protože to duší v okolí, ale tak, odjíždíme ze Stafford Central a příští stanice je Stafford East. Hnedka to rozjedeme na necelých 100 mil za chvíli, až tady přestane platit 30. Ale ono hned, jak se rozjedu se třeba ani ne na 100 mil, tak hned brzdíme, protože ne to kousek, teď to tady vidíte, že se 100 mil se brzdí asi 0,35 mil před zastávkou. Tak, zrychlujeme, tady je 110 mil teda. Co 110 mil je nějakých kolem 180 km hodině, ale tohle to může nám 160, takže 100 mil. A já budu říkat v mílích i kilometrech. Tak, teď projíždíme přes most. Tady pod tím se nachází podzemní zastávka já nevím, pardon za tu výslovnost. A brzdíme. Fourway se tam nachází, protože tam se spojují 4 cesty v jednu křižovatku takovou a zastavuje tam metro. Tak a brzdíme do Stafford East. Vždycky budu houkat takhle před nástupištěm, já nevím, prostě radí. Já vím, že mi tam přes není domů přeskočit, ale teď se hlavně musím soustředit na to, abych zastavil u toho indikátoru. Ellesmere Junction, Morganstown, Stepford, Protože Airport mám tady Central, roli guard a Airport nechci Terminal 1, chci jezdit tak pravý and strojvedoucí a ne Airport jak Terminal nějaký. 2. Tak. This train is formed of 4 Chci jezdit coaches. jako pravý strojvedoucí, First class is located takže at the zastavovat rear u of the train. indikátorů. Takže, no tady to v Británii tak, že já mám 4 vozy, tak musím vždycky zastavit u indikátoru, který obsahuje číslo 4. Nebo prostě, když je tam 3/5, tak tam je mezi tím ta 4, takže 4 vozy. Zaukáme a zavíráme. Jakmile zavřeme, tak za chvíli se rozjedeme a budeme projíždět stanici St. Helens Bridge, to je v překladu Most svaté Heleny, myslím nějak tak. A pak projedeme kolem zastávky metra New Harrow, pak projedeme kolem Ellesmere Pond, pak přejdeme přes takový přejezd a zastavíme v Ellesmere Junction. Jinak se omlouvám, že takovou dlouhou dobu nevyšlo žádný video, já nevím proč, ani prostě mě to nějak omrzelo to natáčení na YouTube. Ale každopádně jsem se nudil a počul naše 3 penízky na nový vlak a na nějaký trasy. Musíme brzdit, bacha, tady brzdí na 10. Je nějaká, se podívám, mimořádnost. Bot colliding, takže loď tady nabourala do mostu. Super. Takže hezky uvidíme St. Helens Bridge v pomalý jízdě, takže máme mimořádnost aspoň. No a tady budeme courat 10. Já jsem to moc přebrzdil zas. Jen abychom tady jeli 90 mil, to je nějakých 140 km hodině, 145 myslím.
Se omlouvám, ale já chci dodržovat rychlostní limity a třeba mám to, že já to prostě nedokážu porušit. Jenom to maximálně poruším omylem, jo. Že třeba blbě vypočítám zábrznou vzdálenost, ale jinak prostě nedokážu porušit rychlostní limit. Tak, dobrý. Tady se podíváme, jestli tady někde ta loď je. A tady ji máme, tady ji máme hezky. Někdo prostě asi řídil pod vlivem, nebo nevím, a naboural to tady hezky. Nebo ani nemusí být pod vlivem, třeba může být nepozorný, nebo nevím, je hodně faktorů, tohle může zapříčinit. Tak, a teď jsme na St. Helens Bridge, ty bychom bývali, možná už byli na Ellesmere Junction. Tak, St. Helens Bridge, tady ta stanice vždycky, skoro vždycky, když tady jedu, tak je tady výpravčí, ne dispečer, tady je to výprav. On se to jmenuje dispečer teda, ale on je to výpravčí. A takže protože tady ty větší stanice jsou rozděleny na skupiny, že je tam třeba 10 nástupišť a vy v té jedné skupině můžete vypravit třeba 4 nástupiště, tak tady můžete většinu nástupišť, kromě 2 skoro všechny. Takže to hodně používají dispečeři, protože právě je to velká stanice a ta skupina jedna je velká, jestli chápete. Tak. Teď tady před náma je New Harrow, tady se na nás bude napojovat expresní trať, tady lítají expresy. Tak, teď jdeme 100 mil, což je těch 160 km/h asi. Pro jedna míle je 1,6 km. Teď záleží jaká míle, ale myslím takovou tu ani, nevím jak se jmenuje. Tak, pískáček tady byl, nebo ta tabulka, nemusíte koukat, to dvojí TV. A brzdíme do Ellesmere Junction. Tady byl ten přejezd. Tam byl hned zastávka Ellesmere Pond. Já jsem to nestihl říct, protože jsem se soustředil na brždění. Tak. To hlášení mám rád, jako já mám rád, mě se líbí hlášení právě na Airlinku a na Expressu. A pak se mi líbí ještě hlášení na těch stanicích. And Airport Terminal 2. This train is formed of 4 coaches. Tak. First class is located at the rear of the train. A jsme v Ellesmere Junction. Jakmile vyjedeme z Ellesmere Junction, tak hned za chvíli se tady bude odpojovat trať do Bartonu, tam jezdí jenom metro. A pak to je jeden dopravce metro, takový ten, ne low cost, jak to říct, prostě takový ten provoz takovou lehkou železniční dopravu, nebo ne lehkou, jako, no jeden vlak je lehkej, no, je takový malej, ale je pěkný, já ho mám, je dobrý. Tak tady, no prostě metro, tak si asi vybavíte, jak vypadá metro, tak ty vlaky jsou podobný, co jezdí třeba v metru v pražském. Tak tady zajíždí do Bartonu, tady do toho tunelu nalevo a hned tamhle jsou takový 2 komíny, tam je továrna na čokoládu a tam hned pod tím se nachází stanice Beryley. A teď no už to tady píše, že budeme pryč Beryley. Projedeme Beryley, pak projedeme kolem East Beryley, pak bude takový velký nápis bezpečí Greenside, já to mám přeložený do češtiny, nevím proč, jsem si to asi odklikl. No jako správně Greenside Security, pak budeme projíždět tu zastávku, sice neuvidíme, ale kolem East Beryley, pak projedeme kolem Bewley Park. No a teď budeme tady, projíždíme kolem East Beryley, pak bude to Bewley Park, pak přejedeme se takový velký most a budeme v Morganstownu. Ten most, ten je jako pěkný, jo, jako jde. Jenom mi přijde takový zvláštní, se to na ně tak napojuje, tak trať a se omlouvám, si zapoktávám, protože já prostě moc rychle mluvím. Tak, tady je Bewley Park. Teď to je expresní trať, tady lítají jenom, neolítají, se mi to plete. Jezdí jenom rychlý vlaky a tam na té vedlejší jezdí konekty. Což je něco jako u nás. Já vím, Český dráhy jezdí takový ty regionální vlaky, který zastavují kde se dá. Prostě všude, kde se dá, tam zastavějí. Takže ty osobní vlaky.
2 metro to je příměstská železnice, jenom to je takový, už jsem našel výraz, prostě Via příměstská železnice, Stepford to je Airport něco Central jak and ta Airport Terminal 1. Arriva, jak jezdí kolem Calling Prahy. at Stepford Airport Central, Tak. Airport Terminal 1 and Se budu Airport snažit Terminal nepřejet to 2. tady a This neudělat train is overshot. formed of 4 To znamená, tady coaches. přejedete to na First návěstidlo, class rozsvítí se is stůj a pak located at the dispečerko tomu rear of nemůže the vypravit, train. nebo může na stůj, ale musí se ujišťovat. To je, co miluji dispečer výpravčí. Dneska mi to taky pěkně jde. Jo, je to pěkný vlak, kabina je hezká, mi se líbí ten potah těch sedaček, to je pěkný. Je to hezký vlak, on byl nově zremodelovaný někdy, já nevím, kdy to bylo červnu, srpnu asi. Tak, jsme v tom Morgenstanu teda a za chvíli tamhle bude 75 mil, což je 120 km hodině. Pak projedeme takový trojúhelník, pak pojedeme kolem takových chladících věží. Pak nadjedeme nějakou trať, tam jízdí expresy jenom. Pak zrychlíme na 100 mil, na 160 km/h, přesto je traťová 110 mil, ale tenhle vlak má maximální konstrukční 100 mil. Takže teď jsme projeli už ten trojúhelník, Morgenstanský, teď nadjíždíme trať. Tady jsou ty chladící věže a teď zrychlujeme a budeme za chvíli projíždět stanici Stafford Airport Parkway. Ono se to jmenuje sice Airport Parkway, ale dřív tam myslím, že byl Stafford Airport Parkway. Ani to teda furt hlásí, myslím, je Stafford Airport Parkway. Já se omlouvám za tu moji výslovnost, tam angličtina mi moc nejde. Nebo jako asi jde, nebo já nevím. Jako asi bych se byl s tím schopný domluvit někde, ale výslovnost mi dělá největší problém. Prostě budeme tomu říkat Staffordský letiště parkoviště v překladu. Does not stop here. Please stand back from the platform edge. Teď to hlásil, že projíždí vlak a že ať si dají cestující pozor. A mně to přijde to hlásit teda brzo, že on ten vlak kolikrát projede, už dávno projel tu stanici a teprve to začne hlásit. Myslím, že se to děje, ono se to děje, myslím, že se to hlášení spustí, až když projede ten nejbližší návěstidlo té stanici. No, super, takže o 1 míli, OK. Teď na 45 mil. A budeme zastavovat ve Stafford Airport Central, tady končí konekty, tady končí hodně konektů. A hlavně je to jeden vlak, je to Class 357, je to vlak zadarmo. Je to pro základní hráče, toho zkušený hráči pořádí nemají. Airport Terminal 1 and A já doufám, že se mi Airport podaří Terminal 2. zastavit u indikátoru. This train is formed of 4 coaches. First class is located at the rear of the train. Protože jako mě to dělá problém, protože v Česku tady nejsou tyhle ty indikátory, myslím. Já nevím, jestli to nějaký stanici je a nevím o ní, ale prostě nejsem na ní zvyklý, já jsem zvyklý zastavovat pod stříčkou. Ale naštěstí jsem na to trénoval, takže na trénink, na Life Drivera a vidíte, že mám Gardas. Jsem teda na soukromém serveru, aby mi tady nemohl někdo udělat espet, co znamená, že já jedu třeba 160 a najednou týpek mi vjede do trasy a rozsvítí se mi stůj a jsem před tím návěstidlem tak 10 metrů. Klasicky kladu otázku. Jak to můžu brzdit? Nijak. Ze 160 zastavíte asi tak na 1 kilometru a ne na 10 metrech. A to dává smysl. Takže vlastně mě to zastaví to návěstidlo a pak ještě to. Pak musím čekat navíc, nerad se za někým táhnu. Vždycky oni ti hráči kolikrát jezdí pomalu. Nebo já nevím, jestli to dělají hry, jestli jezdí pomalu, nebo nevím, ale mně přijde, že jezdí pomalu prostě. Někteří, neříkám všichni, jo, některý třeba jde úsek 160 a můžete to klidu spálit na 160, tak jedou třeba tak 100. Já vím, že oni se třeba bojí, jsou tu základní, tak jsme všichni jako někde začínali. Já třeba nemám rád to povyšování, že někdo je lepší a někdo je horší. Hlavně si ten
jeden se Calling vytahuje a at toho druhýho Airport Terminal 2 jakoby mu only. to vyčítá, že on This to train is neumí. formed Tak of on sám 4 to taky asi ze coaches. začátku neuměl, ne? First class is located Já at the jsem to třeba rear of taky the neuměl, train. naštěstí. Já už toho hraju dlouho, i vidíte podle mých XPček. Takže dlouho a to hraju asi od října teprve pořádně. A je teď prosinec. Konkrétně 14. prosince 25. Tak jsme na Airport Terminal 1, na terminálu 1. Ty vlaky zastavují jenom ve směru na terminál 2. Jinak, když jedete na Stafford, tak tady to nezastavují, protože tady to je jenom jedna kolej, druhá jinde není. Ne, to je něco jako jednosměrka tohle. Tak, za chvíli vyjedeme z takového tunelu, pak pojedeme takovým úvozem a pojedeme mezi pojížděcíma drahama a tam budou stát letadla, konkrétně Airbusy A321. Jestli vy znáte teda typy letadel, já to říkám jenom těm, kteří to znají, ty Airbus A321, to je jeden z nejpoužívanějších letounů, společně s Boeingem 737. Nebo A320 Family, jako hlavně 320 Airbus, ten je úplně jeden z nejvíc používanějších, ne nejvíc používaný, ale jeden z nejvíc používanějších. Na 89 to je jednu míli. Tak. Teďko nedeme tím úvozem, tamhle stojí právě ty 321. Nevím, proč se mi ta hokačka buguje, jako nemám rád, že on se to krásně předají a brzdíme na 30 a budeme na terminálu 2 a zde budeme končit dneska. Příště bychom mohli jít nějaký Connect nebo Express, nebo nevím. Já mám u Expressu jeden je to můj nejoblíbenější vlak. Bez Staffordu. Na SCR-ku teda, konkrétně. A je to HST, je to Class 43, jestli ho znáte, takový britský. Je to Intercity 225. Takže, brzdíme. No samozřejmě, teď jsem to porušil za svou 1 míli. To vždycky nevypočítám. Tak a jsme tady, to takový velký, já nevím, jak se tohle to jmenuje vůbec, tady to městečko. Myslím, to je Farley. Farley, nebo jak se tomu říká anglicky, já nevím, oni to mají takový. Ne, jako mám rád angličtinu, angličtina já ji mám rád, ale ta výslovnost mi dělá problém. Před náma je Cozy Palace Hotel, tam to vidíte i dokonce. Tak. A hlavně doufám, že mi to nenapíše zprávu, nejeste nárazníky. Ti, co hrajou Stafford, to určitě znají. Že najdete do nárazníků a vám to napíše nejeste nárazníky, jako že do nich najdete. Ne jako, ale myslím jako, že do nich prostě nabouráte. Tak, já se s vámi pro dnešek loučím. Tak, čau.